kurva. Je pak prašan, vole. Prašan, vole. Větší stín, víš? To bylo za slunku teď. Počkej, já udělám to. Super záběr, počkej. To by musel jít výš. Ty kokos, to je těžký. To jde utáhnout. To je nejlepší, jestli jsem vyježilý, no. Dali, vole. Tam jde rychle silnicu, vole, jeden silnici.
neutáhnu těma nohama. Pak na ty stromy, jo? Tady jsou, že? Stopy tady jsou. Lehčí, že tady? Tady pojď, vole! Prý pojď, vole, jsi se rozjel!
tak? To je v pohodě. Můžeme přeskočit, že? Tak je tady hlačná nevrstvo. To by tam prašal, tak je to super, jako. Tak to jdeme krásně, dojedeme až krásně do konce.